děláš? Tak já vás tady vítám, je tady se mnou Koci, dneska hrajeme na zombie serveru. Zdravím. A dneska ovšem budeme hrát proti zombíkům. Zrovna tamhle jednoho vidíte? Jestli ho vidíte, tak ho vidíte prostě. Já jdu po tobě, Peťo. A kde seš, Koci? Za tebou. Až tam teda. Vidíte? A když vás zasáhne, tak jste už zombík. Automaticky nebylé. Jo, dobrý, jdeme na tamto modrýho, pojď. Jasný, no. Hlavně neskákej do vody. Jo, vlastně. Ono to vlastně uhasne, co? Ne, ty hajzle! Pojď sem! Ty vole! No tak nic. Tak, koho tady ještě máme? Tady Já toho. jsem takový kára a furt skáču do té vody, hej. Pojď sem. Výbor... Co? Hej, to je Hej, platí... nesmí se dostat na to červený, Peťo. No, co To je evakuací zóna. A to by nám mohli uprchnout. Jo, ale počkej. Já teď tady honím jedno. Jo! Bezva, dal jsem ho. Dobře, ty. Tak, jdeme dál. Koci, kde seš? Teď jsem člověk. Jinak lidi, příště můžu natočit asi nějakou kampaň na nějakou hru, když tak napište, co bych se mohl natáčet. Zrovna včera jsem natáčel let's play na hru Resident Evil 5. Koci, První počkej na mě. part. Počkej na mě. Jo, ty seš to, jo. Nic. Parchante. Cípni ty buzeranta. Bezva. Ty vole. No počkej, já jsem spadl. Dobrý. Co se kecal, ty vole, můžu spadnout do vody. Ale nesmíš tam spadnout celý. Kde vidíš Tak, ještě, dělej. tamhle jeden. What the fuck is bitch? Ty vole, já mám úplně málo HPčka. Já mám plný, ale tamhle je nějaký nějak na té bedně. Jo no. Čekej, kolik je tady. Pojď, jdem po něm, Peťo. Tady jsou samý zombíci jenom. Tamhle je. Tamhle vidíš ho, jak tam Ty střílí. páku, pojď sem. No. Jsme dva, Peťo. Tak nic no, už jsem Mě, střípl. o mě taky střelil. Ano, zombie win. Tak, přepíná se mapa lidi. Musíme chvíli počkat. To bylo petard. Kde jsi, Peťo? Já jsem na začátku tam, jak se spawnují všichni. Jo, do prdele. Dobrý. Dělej, pojď za mnou, sobe. Čekej, já si vezmu to SMGčko. Kde je tady zombík? Tahle je. Ser, na něj utíkej. Jo, to je dobrý nápad. Hej co, ty dveře se dají otevírat. Tak dělej proti nima. Až přijdu na to jak? Ty vole, ty jsi zombík, Peťo. To já nevím, kdo mě zasáhl. Prdele, ty vole, co je? Co doufám, že se ze mě taky nestane zombík. Jo, tady je, výborně. Pojď sem, ty chcípáku. Hej co? Já jsem ho to, ty vole. Pojď sem. Do prdele, Jo. oni vzítili po straně ty kontejnery. Hej co to je, ty vole, já ho zasáhl už několikrát a prostě on se neproměnil. Oni mají jaký mají pingy, Peťo. On se neproměnil, kámo, já jsem ho asi zasáhl několikrát. Teď jsem se proměnil já zombíka. Muhahaha, pojď sem, koci. Kde jsi, sobek? Jo, už jsem zase člověk. OK. Ale No. máš úplně málo Ne, nemáš, dobrý. Tahle, zombie. Tyhle, Sakra. prdele s laserem. Pojď se nám Gandalf. Vítám vás zpátky. Omlouvám se, mě to spadlo, napsalo mi to report crash, nevím čím to je. Hej, kámo, já jsem přežil. A Kocián tady furt se mnou je. Tak vezmeme si SMGčko, to je moje nejoblíbenější zbraň. Vlastně. Tak, Mamíčko kill, ale... co to je, tyhle? Hej, co? Co to je? Že jsem se jen tak proměnil a kvůli čemu vůbec? To se normálně stává, to vybírá náhodný hráče prostě. Vezmu si SMGčko. Tak. Potřebuji najít zombíka. A tak přeskoč to. Tak, výborně. To je náš, dobrý. Tak jdeme se kouknout sem. Oni většinou jsou za těmi branami. What the fuck?
Fuck. Co je? What Už tam nemůžu skočit, the konečně. fuck? Tak, budeme tady mířit, hledat zombie. Ty vole, ne! Čekaj, já se odpojím a zase připojím, protože já se spadnu dolů z té lodi, ne? Ne, tyjo, A tam je pevnina. zatím mě ještě nezasáhlo, já ho teď killuju. Nebo prostě se s ním bombarduju. Ne, páku. Už jsem zase na serveru. To je hajzl. Parchante, vylez. On nevyleze. Nevyleze. Hej, Peťo, mohli bychom natočit i let's play na MTAčko, na derby. Co ty na to? MTAčko asi ne. To je už starý. Tak já si počkám na něj tady. To se... Ne! Kde seš Gandalf? Ty vole, hej, to je takový... Hej Gandalf, kde seš? Já tady střílím ze zhora na to. Jo, už tě vidím. Pojď sem. Kde seš? Aaaa! A dávej pozor, je tam zombie. Už jsem ho zabil, Peťo. Fix. Vidíš? Default. Co to je? Zase. Jo! Aaaa! Já jsem zase zombík, ty vole. No píči. Táhni ode mě sobek. Já už se zmizel, ty hajzle. No, ze zhoda, ty vole, to umí každý. A Buď hranda, ty běháš moc rychle. jo no. Jak se úplně snaží. Tak Ok, já jdu hezky za nima. dáme ho na subka. Ne, všichni proti jednomu. To jsou takový... Hej, tak ta stripterka, když běhá Já jako mám nápad, zombie. já tam hodím tady co. Dělej Gandalf, pojď za mnou. Až zjistím kde. Ty vole, tady je zombie. Zabil Dva. jsem ho. Ty vole, další. Hej, cože? Tak říkám, utíkej dolů, ne? Už nemůžu, už jsem to. Dobrý. Jsem zase dít, ty vole. Tak, jsem zase poliš. Lidi, my se o vás ani moc nespadáme, koukám. Do prčic, zombík. Já nevím vůbec, co mám říkat. Zombík! Sakra, jsem taky zombík. Ne! Ty já už jsem se lek. Ne, počkej, ne! Ne, počkej, tady je, dobrý, super, jsem mrtvý. Ne! To jsem super. Hej, ty vole, to neplatí. Má mě, no, to je super. Dělej, pojď tady na to, sakra, zabili mě. Do prdele. Dobrý. Už je? Jo, jsem člověk. Bezva. Do prdele, ten Gandalf tady jak okolo mě proběhl. Ne! Ty chcípáku. Ty vole. Kde seš kozy? Já jsem v těch dveřích tam. Tak. Lidi, tady ten let's play bude krátký. Protože Je ze mě zombík. já jsem dneska tak utahanej, že ty jste snad z toho chcípli. Ano, co bych byl v posilovně. Svá jeden je. No, výborně, ještě mě nedali. Hej, on je AFK, ne, není dobrý. Tak, tohle je další. Ten Do prdele. ho zabili, výborně. Drž hubu. A už se člověk. Kdo je tady zombík? Já tady nevidím žádný zatím. Peťo, dělej, pojď, utíkáme. Okej. Já tady to... Ne, pojdu. Ty vole, tamhle je. To jsem já. No, bez vás jsem zombík. Ano, mám dalšího. Sakra, ten poslední zabil mě. Do prdele. Ty parchant. Ty kokočka ready. Tak, já jsem zombík, aha. Já jsem člověk. Ale ne. Já jsem to jednoho zasáhl. Tak, už jsem zase člověk. Ano, zabil jsem ho snipou. Tak. Ne, ty vole, já se holek. To jsem byl já. Do prdele, já z toho slital. Ty parchant koci.
Ne, to jsi nebyl ty, protože ty stojíš tady. Tady jste! Do prčic, tamhle vzadu dělej, jsou tam zbrokovníci. A i co? Další cheater. Sakra, zabili mě. Haha, tamhle je. Tak pojď sem, kámo. Kde jsi, Peťo? Sakra, tam vzadu je evakuační zóna. Tak jednoho jsem zasáhl, myslím, že se proměnil. Peťo, dělej, teď musíš jet úplně do zádu, do toho červeného, slyšíš? Do jakého červeného? Jo, jasně. Třeba jestli mě teď nezasáhnou, tak... Dělej, běž. Kde jsi, Peťo? Musím to, ne, asi. A já nevím, kde to je. Normálně proti těma dveřma. Tady už mě vidíš. Jo, tak dělej to. A běž tam na ten evacuation point. Jo, výborně. Jsme zachráněni. Tak já vás teď vítám v bordelu. Nebo kde to Já vás tady vítám v bordelu. Kam hoj, ta baba umí kung fu. Koukám, že tady jsou ponožky, ne, ponožky tady žádný nejsou. Tady si vypijeme. Kde jsi, Peťo? Mňam, výborně, to chutnalo. Přeskoč to, šampóne. Tady je Gandalf, pojď sem. A kde jsou zombíci? Musíme počkat, až za chvíli bude nová mapa. To jsme se právě jakože evakuovali, ne? Krásně jsme setřeli. Tak, dobrý den, já bych chtěl jedno pivo. Hej, co ty tady šaškuješ? Nepředbíhejte, do prdele taková bitka, hej. Já to nejlepší. Nejsem. Kam jdem na tu bábu starou, hej, ono mi kung fu. Počkej, jakže se to měnilo? Co? To kung fu, ty prostě bojový umění, ne? To bylo ale na té věznici. Já vím, to ale myslím, že se... Dělej, tamhle ta bába, jdeme na ní. Jo, No, tak lidi vyhráli. Mění se mapa lidi. Vidíte ohňostroj? A mohli jste vidět názornou ukázku, jak jsme dostali od starý báby. Tak, prozkoumáme to tady. Pácha, zombíci! Vrať se, Peťo, vrať se, dělej. Tak já tady killuju ze zhora. Ne, to neplatí. Zabil jsem 2. Ne, ty co to je, já se nemůžu ani hnout. Pojď tam. Pojď sem, prcku. Jo! Ne, jak to že ne? Hej, Peťo, nerad to říkal, ale po mně jde zombík. Já už jsem chcípl zase. No, cože, já jsem se spawnul ve vzduchu, jo, co to je jako? Tamhle je zombík. Já jsem teď v nějakých tunelech, Peťo. Potřebuju sakra trochu skákat. To je, jaký default? Já jsem se bezdůvodně zase proměnil. Hergot. Já nemůžu běhat, dobrý už. Musíš chvíli počkat, protože to se proměníš na to zombíka. Co? A oni tam hodili granát, nebo co to bylo, tyhle? Mám ho taky, se kouknu. Nemám. Ale hodím Já tam, jsem se taky proměnil ty zombíka. Hodím tam tento. Ano, zabil jsem dalšího. Výborně, koci, seš frajer. Seš velký kluk. Ano, dalšího jsem zabil. Doha, je další. Sakra, mám trochu lagy. Já taky. Protože jak to tady boucháme, tak se mi to vždycky kysá. Jo no. To je náš. Lidi, dneska mi to nějak nejde, já jsem úplně unavený. Ještě máš furt lagy. Trošinku. To máš všechny lagy, tady tam to jo, mám píšou. lagy jako kráva, já se tady úplně půkna. Já vím, to píšou všichni, že mají lagy. Prostě z těch výbuchů. Jo, jednou se zasáhl. Ale... Hej, to je divný, ty já vždycky někoho zasáhnu několikrát, ty a on se nepromění. No, už zase padám ve vzduchu, co? To je jasný, tyhle. Hop, hop, šupity šup. Potřebuji se dostat tam nahoru. Tak. Musím je zabít zombíci. Jo, ty lagy už mi trochu přestaly.
je, ty vole? Tak já půjdu tudy. Kde jsou zombíci? Ano, proměnil jsem 2 na zombíky. Ty vole, on jde po mně. Wow. Hej Petě, jsi člověk nebo zombík? Člověk. A kde seš? Ty vole, to je cheater, hej, on má úplně neomezenou mu to... Do prdele zombík. Hej, co je? Ty vole, já jsem... Co to bylo, ty vole? Tak, konečně seš toho zombie. Co je tady? Já jsem člověk, Peťo, kde seš? Nevím. Jsem u nějakýho obra, nebo co. Tak. Do prdele, tam dole jsou samý zombíci, ty vole. Hop. Jo, tam jsem přesně chtěl, ty vole. Ne. Všichni jak lezou za mnou nahoru po těch bednách. Ty vole. Ano, dalšího jsem sejmul, už mám 2 na kontě. Tomu se říká, koci, vestřelec versus predátor. Já jsem kokot, já jsem... Vyptáne. Hej, co? Dít. Kde seš? Já vždycky někoho zasáhnu a vždycky se nepromění, to je... Já se vezmu blokádu. Do prdele zombík. Rychle pryč, dělej Gandalf, utíkej pryč. Kde je? Vepředu. Vidíš mě, jak jsem vzadu? Čekaj, já teď jdu blokádou. Jo, je mrtvej. Dělej Gandalf, pojď za mnou. Jo, dělej. Bacha zombíci, rychle to prokličkuj a utíkej. Ty oni mě zasáhli. Tak. Tak jdeme po tady tom hráči. Ty vole Gandalf, teď si prokličkoval okolo mě, hej. Ty vole... To je moc rychlý, tyhle na mě. Já jsem... Hej, co takový bugy? Takový lagy, Do prdele jsem taky zombík. Konečně, ne! Ty máš, vždyť jsem ho zasáhl, co to je? Vždyť jsem ho zasáhl. Kašlu na. Jsem člověk, Peťo, kde seš? Ty vole, hej, kámo, oni mají úplně to, ty vole, neomezeno, ne, ty vole, protože já je vždycky zasáhnu a nic se nestane. Ne, tady si nějak můžeš kupovat ty zbraně a munice, ale já nevím jak. Ty vždyť jsem ho zasáhl. Co to je? Už několikrát jsem zasáhl. Tamhle tě vidím, Gandalf, myslím. Co to je? No, konečně, je zombie. Tak, bezva. Do prdele, utíkáme. Co? Ne! Co to bylo? Takový výbuch. Asi granát, no já ne, nebo já nevím, co to mohlo být. Lidi, tady, jak jsem říkal, tady ten let's play je krátkej. Doufám, že se vám video bude líbit. Tak, Peťo, kde jsi? já teď utíkám. Tak utíkej za mnou. Do prdele. No tak skoč tam, idioté! Jak tady úplně všichni kolují nás. Dělej Gandalf, utíkej, dělej pryč, pryč. Já jsem na tebou, Peťo. Konečně. Vidíš mě? Nevidím. Co je? Můžu projít jenom tím, jo. Pojď sem, kozy. Jak na mě úplně míří, ne? Já jsem se úplně bugl. No vidíš, viděl jsi to, já jsem ho prostě to. Já jsem ho strefil, Do ty vole, prdele zombíci. a nepromění se. A který jak staraček. Lidi, budu končit můj part, já dneska končím dřív.
samozřejmě příště natočíme možná další. I s Painem. Zombie! Tak je mrtvej. Rozva. Ale další chuju. Chcípni. Tak. Ale já jsem nezabil. No nic lidi, tak tady ukončujeme. Kde seš ty svině? Tady seš. Tady ukončujeme, kde seš ty svině. Nazva, konečně jsem tyhle proměnil nějakýho. A tady je další. Hehaha. Ano, já mám dalšího taky, Peťo. Takže lidi, já se tady s váma loučím a čau.